có ở nhé. Ale musíš mluvit, jo? Aby to na tom videu bylo slyšet. Dávaj si. Je ta hejt, dávaj. Tady sedni. A teď lehni. Paráda. Tady ke mně, dávaj si. Volej, volej, volej. Ještě volej. Musíš volat. Tak. Pusk nos ze snu, na ruku. Řekni k noze, nestýd se. A pojď k noze. No. Paráda. Pojď k noze. A pojď, dopředu. Chceš to udělat nějak fázově, nebo to, to dáš neutý? Ne, Natáši, já to zůstřím. Jo, jo, dobře. Jdeme mezi auta. Thank you.